Jako kde jste byli? Já jsem vás celou dobu hledala, jako. Co s váma je? Nic s náma není, ty jste myslíš, Bibi. Přesně, Bibi. Ty, nech nás chvilečku osobit. Ale Leone, ty se nemáš bavit s takovouhle potvorou, ne? Přece. Není potvora. Ty jsi je rozmazledal. Já se na to přišel. Kvůli tomu. Ha, ha, ha. Dost ktipný. Ježíši Maria, to se neumíš jako chovat? Umím. Ježíši Maria, aby to se nepostrali za chviličku. Ahojte, můžete mi říct, co tady děláte? A ty máš někoho jinýho teď u sebe? Nemám. Ale máš, jde to vidět, akorát, že se to nechce říct. Však já vím. Au. Jak to můžeš vědět, sakra? No, asi to jde opravdu ví. Tak pojď. Kecá, se nic u vás nevím. Právě vás. Něco k sexu. Tak, ahoj. Co jde dělat? Ah, Rose! Okamžitě pojď sem! Ježiši Marie, aby se nepostřela za chvíličku, co je? Musím ti něco říct. Zase něco důležitějšího, nemáš na práci něco jiného? Ne, kvůli tomu, že... Proč furt padáš? Kvůli tobě, protože se nemůžu domluvit, jak padám, víš? A už zase. Hele, jdeme na zmrzlinu, ať mi to osvěží radši. Je fakt divná. Tak už jdeš? Jo. Ach, co je? Říkám si... Říkám si, zajdeme někam pryč. Ale jak se jít pryč, když neznáš žádný města a nevíš, jak se tam ani můžeme jen tak bez důvodu dostat? To je konec, lidi, a napište aspoň do komentářů, jakýho pečováka byste si vybrali, protože víte co, no. Lidi prodávají pečováky, lepší sice, ale já mám tady na prodeji celá hodně. Mám tady tři zácný a tak tady mám jinou celou velkou kupu, jestli byste se chtěli koupit, tak napište na toto video. Konec.